Buchlovské hory patří mezi motocyklisty nejvyhledávanější úseky silnic u nás. Pod tímto pojmem je myšlen přibližně 10-kilometrový úsek silnice první třídy 1/50 mezi obcemi Střílky a Buchlovice. Díky více jízdním pruhům nabízí úsek v některých místech neobvykle širokou vozovku s kvalitním asfaltem a velmi členitým profilem, bohatým na stoupání a klesání. Každý, kdo tenhle úsek zná, tak ti potvrdí, že to je úžasný úsek silnice a že v České republice pomalu hezčí úsek silnice nenajdeš. Ale jedním dechem dodá, že ten úsek je extrémně nebezpečný. A když zpomalíš a podíváš se přes vodidla, podíváš se do těch lesů, tak všude jsou vidět pomníčky. Takže opravdu to vypadá až morbidně, když tam někdo chce závodit. Za příznivého počasí tu během dne projedou stovky motocyklů a okolí několika přilehlých motoristů někdy připomíná motorkářské srazy. Často tady potkáš nejenom motorkáře na motorkách, ale jejich kamarády a doprovod stojící kolem silnice s tím, že teda mají foťáky, kamery natáčej a ten hec, prostě ta snaha o ten co nejlepší záběr může vést k tomu, že vlastně přehnaný náklony, přehnaná rychlost, předvádění se při předjíždění a tak dál a tak dál. Skutečně tenhle hec může za většinu dopravních nehod. Většina lidí, kteří nám tady v tomhle úseku padají, tak ty skutečně pošlapali úplně všechno. Ty nedodržujou, nerespektujou prostě maximální povolenou rychlost, nerespektujou předjíždění zprava. Skutečně tam dochází k honičkám, jak na automobilovém okruhu. Ta silnice skutečně neodpouští svodidla, betonový svodidla, hluboký příkopy, místy, stromy, ale hlavně ta neustálá přítomnost těch kamionů a ostatní dopravy. Silnice je totiž významným mezinárodním tahem a denně tudy projede tisíce vozidel. Z toho je každé páté vozidlo nákladní automobil. Běžně se stává, že vjedeš do zatáčky a v té zatáčce se předjíždí dva kamiony. To je jako když před tebou stojí zeď. Musíš okamžitě reagovat a spousta lidí třeba dělají to, že prostě předjíždějí zprava, snaží se dostat mezi ně, prostě chyba na chybu, prostě ne. Počítej s tím, že řidiči autáků jsou naštvaný z toho neustálého rychlého pohybu motorek. A musíš počítat opravdu s tím, že kdyby potřeboval kousek místa, tak místo toho, aby ti ho dal, ti může udělat ještě nějaký naschvál. Úsek je relativně dlouhý a některé jeho části jsou si velmi podobné. Řidič proto může špatně odhadnout, která zatáčka bude následovat. Orientaci tu komplikují i světelné podmínky. Řidiči se tu potýkají s takzvaným stroboskopickým jevem, tedy s rychlým střídáním ostrého slunce a stínu. Světelné podmínky se navíc během dne výrazně mění a proto se mění i optické vnímání úseku. Když se potkáš s místním motorkářem, který přes ten kopec jezdí často, tak i ten ti je opravdu skutečně z toho doznat, že se tam čas po času zmíní. Do úseku přijíždíme ve směru od Brna. Po dlouhých kilometrech nezáživných přímých úseků se za obcí Kožušice profil silnice náhle mění. Míjíme motorest Oáza a ten, kdo Buchlovské hory zná, ten ví, že začíná úsek, na který se těšil. Ale pozor, první nebezpečné místo se rychle blíží. Po půlkilometrovém přímém stoupání se za opěrnou zdí ukrývá ostrá pravá zatáčka, následovaná otevřenější zatáčkou levou. Tato pasáž je prvním a bohužel neposledním místem Buchlovských hor, které má na svědomí lidské životy. Při prvním stoupání je ta šířka vozovky tak ohromující, že vlastně tě skutečně láká, namlsává k tomu přidání. Ta pravá zatáčka první nevypadá ani tolik nebezpečně, jaká ve skutečnosti je, protože vlastně přes tu zeď nevidíš ani, že tolik utahuje. A berme tu modelovou situaci, že tam budeš předjíždět kamion, který pojede vpravo, jseš nakloněný na maximální náklon, který tam dáváš a z protisměru na tebe vyskočí kamion další. Prostě to je voleknutí ohromný a ne po každý to můžeš ustát. Následující levotočivá zatáčka je z tohoto směru přehledná a otevřená. O to více nás může překvapit při průjezdu opačným směrem. Přes husté křoví nevidíme, že se zatáčka zavírá a pokud zvolíme příliš vysokou rychlost, můžeme být vyneseni k dělící čáře. Zde čekají extrémní nerovnosti, se kterými si motocykl v náklonu nemusí poradit. Dalším místem, na které chceme upozornit, je zatáčka, která je z obou stran přehledná a mírná a svádí k rychlému průjezdu. Je to ale velmi rušné místo, které protíná vedlejší silnice a stojí zde autobusové zastávky.
Cestu nám tu může skřížit odbočující automobil, autobus, množství chodců anebo kolegové na motocyklech, kteří se právě na tomto místě často otáčejí. Z opačného směru je potřeba připočíst velmi nepříjemné nerovnosti, zejména udělící čáry. Jejich přejezd může být ve vyšších rychlostech velmi nebezpečný. Podobná rizika mohou číhat kdekoliv a musíme s nimi počítat. Další vybranou nebezpečnou pasáží je série jedné levotočivé a dvou po sobě jdoucích pravotočivých zatáček. I ty si již vybrali několik obětí z řad motocyklistů. Za nehodou zde může stát právě chyba v orientaci a jako vždy nepřiměřená rychlost. Projíždíš úsekem rychlejch protahováků, rychlejch zatáček, který vážou za sebou, jsou skutečně hezký, užíváš si hezkýho povrchu, užíváš si šířky vozovky a najednou přijde zatáčka levá, která je stejně značená jako ta předchozí, ale tam je ten poloměr toho zatáčení je podstatně výraznější a do ní musíš vele významně přibrzdit. Navíc ten kamion, který když se tam láme, tak tě prostě vždycky tím návěsem do té tvý půlky vleze. Jo? Ten z protisměru se zase najíždí, prostě moc místa ti tam nenechají. První z pravotočivých zatáček není prudká a je dobře čitelná. Někdo se proto může rozhodnout přidat. V tu chvíli přichází riziko, protože další, o něco prudší a méně přehledná zatáčka nás může překvapit. Ta druhá pravotočivá zatáčka je na první pohled úplně naprosto v pohodě, ale dochází tam ke změně asfaltu, takže vlastně ta motorka ti na tom asfaltu trošku malinko znejistí na tom červeným a navíc je v té zatáčce křižovatka a ta křižovatka je stavěná tak, že prostě tam je extrémně příkrý kopec. Takže někdo, kdo se vlastně z toho příkrýho kopce rozjíždí na tu hlavní, tak se tam může strašně dlouho motat. Z opačného směru je pasáž v něčem podobná. Také jí předchází úsek mírných a rychlých zatáček. A i v tomto směru umírali lidé. V první levotočivé zatáčce se můžeme leknout zúžení vozovky mezi betonovými svodidly. Ve vyšších rychlostech to může vést k chybě. Silnici máš před sebou zavřenou, takže logicky se každý namačkne blíž k tomu středovému pruhu a tam může dojít k tomu, že když špatně najedeš tuhle stopu, takže vlastně tělem se dostáváš vlastně do toho protisměru a kdyby, nedej bože, se musíš narovnat a zase zpátky poklápět tu motorku, na to tam prostě není vůbec vhodná chvíle. Poslední místo, na které se zaměříme, leží ve směru na Uherské Hradiště téměř na konci úseku. K nehodám zde většinou dochází z opačného směru, tedy po tom, co se motocyklista otočí u Bystra Trent. Po úvodním úseku zúžené a téměř rovné silnice přichází očekávaná pravotočivá zatáčka. Bohužel je tato zatáčka jedním z nejnehodovějších míst v celém úseku a její okolí to smutně dokazuje. Je to první zatáčka, která je po takovém úseku, kde se vlastně rozjíždí, kde se zahříváš. Je tam podélná spára, která vlastně se táhne celou tou zatáčkou a ve chvíli, když jí přejedeš se špatným podvozkem, tak ti tu motorku může tak rozhodit, že vlastně půjdeš v té zemi. A za třetí je ta zatáčka za roh, vlastně ta zatáčka utahuje na konci, takže do ní musíš výrazně zpomalit nebo v průběhu zatáčky změnit nějakým způsobem náklon. Kdo se tohodle lekne, namíří tu motorku rovně, je zle. Kdo se lekne a povalí tu motorku do velkého náklonu, uklouzne, půjde přes protisměr, kde určitě pojede auto. Když už to auto tam nebude, nepojede, jsou tam svodidla. Jízda za hranicí pravidel a vlastních schopností má ročně v Buchlovských horách za následek několik vážných až tragických nehod. Ale těch lehčích, o kterých se v novinách nepíše, se tu odehrají až desítky. Každý místní ti potvrdí, že během hezkého víkendu tady dojde i k několika nehodám motocyklů denně. Jenom velkým štěstím, že víc těch lehčích nehod nekončí tragicky.